Střední odborná škola logistických služeb z Prahy a Rola. Dobrý den, vítejte u nás. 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 Pojďte se k nám podívat. K nám podívat. Naše škola připravuje studenty v několika oborech, které jsou maturitní. Provoz a ekonomika dopravy, poštovní a peněžní služby, poštovní manipulant, logistické a finanční služby, logistika a finance, poštovnictví a bankovnictví, doprava přeprava. Tyhle obory jsou 4leté. Tak přijďte. Protože máme super počítačovou učebnu. Máme skvělou počítačovou učebnu. Máme super počítačovou učebnu. Protože máme fakt super počítačovou učebnu. Máme skvělou počítačovou učebnu. No, protože jezdíme na poznávací zájezdy. Protože jezdíme na poznávací zájezdy. Protože máme zadarmo řidičák. Protože máme zadarmo řidičák. Protože máme zadarmo řidičák. Protože jezdíme na lyžařský kurz.